Fajn, vyrážíme. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Thank you.
Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. A jsme hotoví.